Já jsem si to užil hodně. Já jsem s klukama trénoval celý trénink a myslím si, že jsou šikovní fotbalisti a docela jsem si mákl. Já jsem s nima bohužel trénovat nemohl, protože mi to nedovolil zdravotní stav, ale snažil jsem se slovně podporovat, radit jim a říkat jim to, co jsem viděl, co by mohli zlepšit, naopak, co bylo dobrý zase. A myslím si, že tady je spoustu šikovných hráčů. Určitě je to přínosná věc, protože ti kluci se zase dozví něco od nás a my naopak se můžeme učit něco od nich. Si myslím taky, že i pro ně je to nějaké zpestření toho tréninkového cyklu a i pro nás vlastně je to takový zadostí učinění a jsme rádi, že kluci jsou spokojení a má to jako zvláštní náboj na ten trénink. Tak já konkrétně si to úplně nevybavu, že by tam někdo chodil, ale nechci kecat, ale myslím si, že spíš ne. Tak já jsem to určitě taky nezažil tady tohle a jenom to je dobře, jak jestli ti kluci si z toho něco vemou a jestli můžeme pomoct s něčím jak trenérům, tak to je jenom dobře. Když jsem sem přišel, tak hned jsem viděl, že vztah mezi trenérama a hráčema je na skvělý úrovni a myslím si, že si výborně rozumí, takže tohle mě zaujalo asi nejvíc. Já si to taky myslím. Díky moc, ať se daří, kluci. Díky. Já za nás musím asi říct, že to je skvělá akce pro kluky naše jako hráče, to je ideální příležitost trošku poznat ten profesionální fotbal, ke kterému se v této kategorii blížej. A mně se třeba dneska hrozně líbilo, jak se Michal i Oťa zapojili, že na kluky mluvili, předávali jim prostě rady, komunikovali s nima. A myslím si, že takhle v praxi je to pro ty kluky ideální možnost tak k tomu prostě přičuchnout a poznat, jak ty chlapy prostě fungují.
No já bych řekl, že jednoznačně, jako teďka už se blíží konec sezóny, takže občas v tréninkách vidíme, že nám trošku vada. Já bych řekl, že dneska to bylo od první do poslední minuty v maximální intenzitě, že se chtěli prostě před chlapama předvíst, takže pro nás a pro kluky to byla obrovská motivace celý trénink. Já si myslím, že bylo všechno řečené, že prostě oni jsou soutěživí už tak a samozřejmě, že tady jsou kluci záčka, tak se chtějí ukázat a ten trénink měl, myslím si, že měl náboj a tím, že tady byli ty kluci, tak to bylo zdvojnásobený a jak říkal trenér, ten Michal Rejchu a vůbec oba jsou prostě 100% profesionálové a ty kluci mohli vidět, jak se ten profesionál chová na tom tréninku a oni to tady 100% ukázali a bylo to skvělý. No, tak vzhledem k tomu, že Urmič vlastně je zraněný už dlouhodobě, tak jsem byl rád, že se zapojil spíš pozice trenéra. Dělal nám takovýho druhýho asistenta, že na kluky mluvil, organizoval třeba na začátku hlavně to bago. Hecoval, pozbuzoval, organizoval, dával rady. No a Michal ten se zapojil vlastně celý trénink normálně jako hráč, 100%, takže prošel s náma celým bagem, pak vlastně střelbou a i hrou, kterou jsme teda spolu prohráli, takže pak ji udělal trestík v podobě kotomu a odnášel bránu, takže jsme si to užili asi maximálně. Zase přistoupil k tomu úplně maximálně s profesionalitou, prostě prohrál a šel a odnášel bránu a myslím si, že celý ten trénink odtrénovali s docela dobrým nasazením a co jsem se bavil s tou Urmou, tak ten litoval toho, že je zraněný, že si nemůže jít zatrénovat. No a musím říct, že rozhodně ne, jako hráč jsem to nezažil v mládeži vůbec. A jsem rád, že tady ta možnost teďka je, že jsem to viděl hlavně teda u přípravy, když jsem ještě působil, že prostě pro ty kluky to je obrovský wow efekt, když vidí opravdu toho hráče na vlastní oči, ještě si s nima kope hraje, že za nás to nebylo a jsem rád, že to je teďka tady. Pro mě to taky nebylo a znovu opakuju, bavil jsem se s Urmičem a i ten mi potvrdil, že i za jeho mládežnických let, že to prostě nebylo, ale pochvaloval si to, že prostě pro ty kluky to může být jenom přínosem, že vidějí ty kluky, jak pracují na tom tréninku jako profesionálové a můžu se od nich učit, takže skvělá věc. Tak nevím, jestli to je úplně klíč, ale rozhodně si myslím, že to je jedna z možností, kterou můžeme my jako trenéři a vy jako realizáka týmu připravit, aby se prostě hlavně mezi sebou poznali a jak už jsme říkali, aby si s nima zatrénovali, viděli, jak ty chlapi pracují, jak fungují a jakou mají hlavně úroveň, protože prostě třeba na Michalovi, který je golman, tak je prostě vidět, že to má neskutečně v noze a ty kluci, pro ně je to prostě obrovský vzor, takže je to určitě možný, nevím, jestli to je klíčový, ale je to jedna z možností, kterou tady máme a kterou provádíme, je to super. Mně se na klukách líbilo, na klukách z Ačka, co tady byli, že se zajímali o to, že bylo vidět, že je to zajímá, prostě ta mládež tady a že asi nějakým způsobem chtějí se o to zajímat a třeba ta propojenost tím letím, prostě, že se podívá, jak to tady funguje a tak by tím mohlo by to být propojený tímhle. Chlapi, díky moc, ať se daří. Děkujeme.